náš online kurz Prána, univerzálny zdroj. Online kurz vedomej výživy, ktorý sme vytvorili v našich kruhoch, na našich stretnutiach za posledný rok našej práce, poslani, ako to nazvať. Tak všetko, čo sa dalo natočiť, tak sme natočili proste pre vás, ktorí to cítia, že im to pomôže, zdvihne energiu, povznesie, vyživí, napojí, zacelí, vylieči. Máme krásne zábery, ať už z Chorvátska, od moře, z Hvaru, Slunečný ostrov. Je tam moc pekné místo pro horolezce, ktoré sme si zamilovali. To je tam obrovský klid a ty živly tam opravdu jdou naplno. A nikde jsem nespal tak blízko nad mořem, ve vlnách, jako tam. Ty cikády do toho, prostě ten lomoz a hluk, ale přírodní je úplně to pravé místo tam. Takže to Chorvatsko. Aj na Tenerife jsme natačali. Tenerife. Po celom světě. Aj u babičky na východnom Slovensku. Aj krásné horké vlastně, tam na východě. Bylo nádherné. Tam jsme natačali. Co pekné místa. A určitě ještě je někde jinde, ale nevím, už si to moc nepamatáme, lebo Československo určitě ještě nějak. Máme, ano, český ráj byl úžasný, blízko slovenského ráje, slovenské ano. Karpaty. Občas nějaký účastník se ztratí a pak ho najdou v nejbližší hospodě. Ano, z pobytu. Účastník kurzu, který se rozhodl, že vlastně chce jíst a víc než jiný. To prehodnotil. Ano, je dobré si to uvědomit, že priznať. Ještě není můj čas, to je taky dobře. Takže ti lidi se tam hodně mění a někomu se opravdu stane, že si uvědomí, že já ještě nechci. Já chci to všechno si ještě užívat, dokud to budu cítit. A to je taky to přelomové u spoustě lidí. Ano. Se chystat tak dlouho na něco, co si uvědomí, že vlastně ještě nechce. Takže přelomové u spoustě lidí. Ano. Se chystat tak dlouho na něco, co si uvědomí, že vlastně ještě nechce. Takže je dobré, ať to dopadne jakkoliv, tak je dobré si to přiznat, co vlastně v tom životě a uvědomit, co v tom životě je pro mě teďka nejvíc. Takže když se někdo ztratí, tak většinou první krčma. Ano. A je to s láskou a v dobrém. A nemusí ani odjet z kurzu a prostě všem říkáme, vemte si jídlo sebou, ať se cítíte dobře, ať kdykoliv si cokoliv můžete vzít, to není o tom, že nesmíte. Vy můžete, ale to rozhodnutí, aspoň na ten den, dneska vynechávám jídlo, aby mohla přijít lepší energie, je ku prospěchu té věci, ale nestojí to na tom. Nestojí to na tom. Takže lidi si můžou vozit, většinou si odváží, protože se to opravdu nesní. Nikdo to chce zachránit a už mu to nejde. A babička taky vlastně, ona měla takovou krásnou fintu, že něco upekla ve větším množství a pak jakože, ať se to neskazí. Ano, zkušalo. Zachraňme to. Na druhé straně nič není zakázané a veľa lidí prostě prechádza procesom, nie s tým cieľom se zbavit úplně v životě jedla. Ani moja cesta to nebola. A jsem hovorila, že posledné, čo od života chcem, je, aby mi někdo zobral jedlo, hej. Ale cítila jsem tu liečivou energiu prány za tým celým. To prostě to je pre mňa ten hlavný zmysel, to zvýšenie úrovne vedomia a proste ten proces očistý, neuveriteľný, hlavne emočný a psychický a nastavení celkovo životného štýlu. A to, že príde s tým samozrejme jeden z tých úžasných darov, ktorý proste keď to niekto má v svojom pláne cesty, tak prechádza prirodzene na väčšie percento pránickej výživy. A tiež to není proces, ktorý sa stane za týždeň, ne? Za dva, niekedy ani za rok. A to pránické percento, tá výživa sa postupne zvyšuje podľa toho, jak sa ladíme. Takže veľa ľudí si nechá ešte v tých procesoch jedlo v nejakej úrovne a my to všetko vlastne na tých našich pobytoch aj v online kurze. Každý si to nacíti sám na seba, za seba intuitívne energetickým svalovým testom. Či je v pláne mojej duše byť plne živená pránickou výživou? A či ja potrebujem k prechodu jedlo? Či ja potrebujem ešte v živote jedlo? Hej? A má to byť na 100%? A čo keď potrebujem jedlo iba 50 gramov denne alebo 50 gramov raz za 3 dní? A kto to vie lepšie ako vaše telo? Nikto iný. A ešte je potreba jedla. Treba vlastne, pracovať. No. Je potreba jedla s tým, že abych prežil, abych vlastne vyžil z toho. A pak je druhá potreba mít sociální spojení s lidma a prostě užívat si to. To je další potřeba. A to jsou dvě různé potřeby. Ano. Někdo si to nechá jako zdroj zábavy, ale někdo ještě potřebuje určité procento jako zdroj života, živin. No, takže ano. To je taky ještě velký rozdíl. A to všechno se dá nacítit. Někdo nepotřebuje ani jedno, ale všechno je správně a všichni lidi žijou z této energie, z té prány, z toho božství. A nikdo není lepší nebo horší pránik nebo první, druhé kategorie. Jestli někdo u toho ještě pije, nebo nepije, nebo jí pro zábavu, nebo nejí pro zábavu.
To už každého je prána, každého to je ten jeho příběh. A nikdo to nemůže hodnotit, jestli ta jeho prána je ta správná nebo nesprávná. Každý máme tu svoji. Přesně tak. I rodiče vlastně odjeví a vy, další rodiče, kteří jsou v lásce, tak přes to jídlo ta láska se dává jako nejčastěji. Jsme na to nejvíc zvyklí. Všechny svátky, svatby, pohřby, události, Vánoce, všechno ta láska je nejvíc se dává v tom jídle, v tom tvořivém jídle. A zase je něco, je pěkné, když vlastně je svátek a dělá se to v té sváteční atmosféře, náladě a i vlastně ty suroviny a všechno, je to sváteční, tak to je úplně něco jiného, je to vlastně výjimečné takové jezení. Je to, není to na hlad, není to na, je to na svátek a to už jde poznat ten rozdíl těch lidí. A ještě po půstu krátkém vlastně, kdy to má ještě větší hodnotu a víc to člověk vychutná, vycítí a uvědomí si, že není potřeba to dělat pořád, třikrát, čtyřikrát, pětkrát denně. No. Že jídlo by mělo být opravdu svátek, ale ne nutnost. A pak je svátek celý život pro člověka. Přesně tak. Jde o tu energiu vlastně za tým všetkým. Takže keď je to čistá láska, hej, lásky plné, milovaným člověkom, navarené, odovzdané, je to nádherné, je to v tej posvetnej úcte, prostě požehnané, tak a ty s touto energiou to ty dary príjmeš, tak to je prána. A takisto ovocie zo stromu, keď na teba zasvieti, otrhneš si tú čerešňu, proste čerstvú, voňavú, úžasnú, aj to je prána. A teraz ide fakt o to, že o to vedomie, že viem, že nie som živá z toho jedla, že moje telo je kompletne dokonale vyživené, naplnené, zacelené, má všetky vitamíny, minerály, bielkoviny, sacharidy, každý boží deň. Bez ohľadu na to, či si dám raňajky, obed, večeru, rožok s maslom a reze na obed. Hej? A viem, že z toho rožka a rezňa nie som teda určite živá. A s týmto vedomím môžem ochutnať. Keď cítim, že chcem niečo ochutnať, tak používam svoje zmysly stále. Ale viem, že z toho nežijem. A to je ten hlavný rozdiel, zmena vedomia. Až potom príde všetko ostatné. A to, že si dám raz za 3 dní 20 gramov niečoho orieškov, hej, alebo nedám, tak na tom vôbec nezáleží. Ide o to, za kým vedomím a za akou energiou žijem. A to je všetko. To je úplne všetko. Tak to mám. Áno. A ja som hovorila, že posledné, čo by som chcela, aby vlastne mi niekto niečo zakazoval, že to bolo to posledné, že však prána je pre mňa sloboda. To malo byť rozšírenie môjho stavu, nie nejaké obmedzenie. Ja som v živote nemohla držať ani posty, diety už vôbec. A proste to je presne opak tohoto celého zákazu, príkazu. Je to vlastne vystúpenie z tohoto systému, že niečo musíš, aby som prežila. Proste ja nemusím kupovať jedlo, variť si a jesť ho, aby môj život žil proste krásnou energiou. Lebo my všetci sme napojení na zdroje a proste máme v sebe živu. Život je živá. Takže my cez tú energiu, ktorá cez nás dýchá, ktorá nás oživuje, tak s ňou žijeme. Ona nás vyživuje a všetko ostatné je už po dar a radosť. A keď to tak je, tak potom je život krásny. A tak to máme. Máme srovnání s půstem a s pránou a je to obrovský rozdíl. Diety, půsty. To je opak. To je otřesné. Pro člověka je to otřes v každém slovu, v každém písmenku je to vlastně, byl jsem nervózní, naštvaný a chtěl jsem konec, těšil jsem se na konec. A v pláně je, že ten konec není a není, člověk se těší z toho, z té přítomnosti. Takže to je obrovský, obrovský rozdíl. A pri půstě máš obmedzené zdroje, z kterých čerpáš, hej, tvoje tělo. Ale pri práně máš neobmedzené zdroje, na které jsi napojený stále. Dá se to vědomit. Půst je nedostatek a agresivita. A prána je dostatek, hojnost a láska. A půst se hodil, když jsem boxoval. Má to určité úžasné léčivé účinky, ale dočasné. Spojujeme lidi a tady je prostě prána. Tady je to ve svobodě a lásce. Hlavně to nie je iba o nejedení. To je jeden z mnohých darov, ktoré sa otvorí. A pre mňa je to skôr o tej liečivej, multidimenzionálnej energii, ktorá vlastne je teraz prístupná pre transformáciu spoločnosti. A to je ten hlavný zámer vlastne vstup do tejto novej zeme, kde absolútnym základom a tým, myslím, že tým prvým kročikom ľudí novej zeme bude, že budú žiť z voľnej energie. Budú mať ako technika, samozrejme už dávno je prístupná voľná energia pre auta a tak ďalej,
Tak pre ľudí takisto. A iba sa vlastne s ňou treba naučiť pracovať, naladiť a zaceliť tie čierne diery, kde sú tie najväčšie odbery. Lebo jedna vec je napojiť sa a druhá vec je odpojiť sa. A to je ten kompletný proces prechodu. A preto niekto pocíti volanie, pocíti, zažije pránu a dokým nezacelí si tie témy, kde má najväčšie odbery, tak stále tie frekvenčné výkyvy tam môžu nastať. Preto ide o tú stabilizáciu tej energie tej novej zemi. A to je iba prvý krôčik. My sme hovorili, že to je iba začiatok. Pre nás pranický život, pranická výživa je taký základný stavebný kameň k tvorbe tej novej zeme, proste nového svetu. To je iba taký štandard, ktorý tu nastane pre nových ľudí, proste čistých ľudí, tých, ktorí sú pripravení, slobodných ľudí novej zeme. A ďalej sa už budú tvoriť proste krásne veci na tomto základe, v slobode, keď sa prestaneme bať o prežitie, strach, že nebude na jedlo proste. To je úplný základ. Tohoto sa zbavíme a ideme ďalej. Bez strachu, slobodne. O to má byť život. Stačilo. Se vytahujú vlastne nové technológie, ktoré sa nevytahovali, pretože už je potreba je vytáhnúť a už sa, že to v tom strachu z iné strany, z tých rôznych režimů a vlád a najednou to jde. Takže uvidíme, co se bude dít. Ale vlastně každý jsme, každý sám za sebe jsme zdroj veliké energie pro ostatní i pro sebe. A jde s tím pracovat, jde se to naučit vlastně využívat a zavnímat a uvěřit tomu a vidět to. A potom to jde úplně, úplně lehce a samo. A všichni jsme na práně, jenom o tom nevíme. Takže když to budeme vědět, tak to budeme žít a budeme tomu i věřit potom. Protože to budeme vidět na sobě, že to opravdu funguje. A budeme vedieť s tým vedomo pracovať. To je to, že jedna vec je to zažiť a druhá vec je to zakotviť a potom v tom bežnom živote využívať. To je presne to, že, žiť to. Že ako v tom bežnom dni, hej? Ako, a čím nahradiť raňajky, a čím nahradiť obedy a čo robiť, keď mama mi donesie proste tie koláče a potom zasa a zasa a zasa. No tak áno, toto je presne tá kompletná zmena vlastne energetiky, tým pádom s tým súvisí aj prirodzená zmena životného štýlu. A všetko sa dá, proste všetko sa dá a už to ide v ľahkosti. Lebo keď tam není strach a není tam hlad. Dve základné proste potreby, ktoré nás ťahajú vlastne do tých nízkych energií. Hlad, strach, zima, hej, a pocit nebezpečenstva. Základné potreby. Tak keď toto všetko človek zažije, že nie je živý z jedla a že dokáže žiť zo zdroja, ktoré má v každej bunke proste. A je to kvantová fyzika, je to vedecky dokázané. Sme elektromagnetické bytosti, ktoré proste prijímajú energiu nie len stravou, a je dokázané, že iba 10% prijímame potravou, že ešte máme kožu, že máme dých, máme šišinku. A toto sú všetko veci, ktoré sa dajú dohľadať, že ktorými prijímame energiu. A dá sa s tým vedomo pracovať. Tak prečo by sme sa mali spoliehať iba na to Tesco a rožok s maslom? Hlavně lidi mají strach, že když o to jídlo jakoby přijdou, že nic dalšího nebude. Že oni se bojí o to přijít, že co bude. Nebude nic, ale to se dá vyměnit. To se, o to se nemusí přijít, to nemusím zahodit. Vždycky je výměna. Tak je výměna energií, že nebudeme mít energii, kterou vlastně, kterou dostáváme trávením jídla a my mu měníme za jinou energii, za lepší energii, tak i v tom životě musí být nějaká výměna a pokud nemám ten život a tu radost v tom jídle už a tu lásku, tak to vyměním za jinou radost a za jiný požitek, za jinou lásku. Ať jsou to meditace, duchovní cvičení, energetické cvičení a tak dále, tak prostě je to trvalý stav bytí vlastně, to je ta výměna. Za konkrétní snídaně, oběd, večeře a nějaké svačiny, kdy několikrát ve dne se to na nás zasvítí a radujeme se z něčeho, tak toto je radost 24 hodin denně. Prostě neustálý stav bytí, ta radost. To už není jako, že se těšíme na určité hodiny, ale to už na furt. Takže ta výměna je možná a dostaneme hojnost, obrovskou hojnost a dostaneme víc, než jsme měli. Takže toto, když si člověk uvědomí, tak dokáže to jídlo pustit, pokud teda o nic nepřijde. Ale musí si to človek zažiť vlastne ten stav, keď ho zažil snáď už každý vlastne ten stav tej blaženosti. A tento vlastne sa bude prirodzene rozširovať a prevýši tú hodnotu tej radosti, toho pôžitku chvíľkového, minútového z toho jedla väčšinou.
Ale tak to není obchod. Ale stačí si vzpomenout na dětství prostě a každý ví, že se v tom cítil nešťastnější. A že vůbec se neupínal. Spíš ho to rušilo, to snídaní, oběd, večeře. A ti rodiče ho rušili, že pojď, skonči to a pojď si umýt ruce a lebo dne. Určitě si hladný. Musíš si dať meso, lebo tam sú bielkoviny. Áno. A tam ešte k tomu. Strach z toho, co s tým voľným časem. Oni neví, co si mají počít najednou s tým voľným časem. Co teď ako mám dělat, když se nezaobírám těma věcma, které jsem dřív dělal. A vlastně tam je to, že člověk je, už jenom je, on nedělá člověk nic. Co děláte, když máte tolik času? Neděláme nic, jenom jsme. To užíváme. Ale spousta lidí má strach jenom být sám se sebou. Pokud nejsem sám sobě v lásce, pokud mi se sebou není dobře, tak to není příjemné být se sebou o pár hodin navíc. Takže aby člověku bylo dobře na práně, dobře, když má víc času, tak musí být sám se sebou v dobrém vztahu. A to je tiež ten proces, ktorý vlastne tá prana živá. Hej? Život sám nás k tomu vedie, že proste zaceluje, otvára tie témy, kde sme vlastne nevyživení a nejakým spôsobom nezacelení a kde nás ešte niečo bolí a ťaží a cítime negatívne emócie. A každú jednu túto oblasť harmonizuje a transformuje. A s tým vedomím, že už viem. Predtým som nevedel, čo to je, neviem, prečo to vzniká, neviem, prečo sa mi to deje. Zrazu to vieš. Tým pádom to vieš presvetliť, zaceliť proste. Zjednotiť do zdroja. A to je ten krásny proces toho liečenia. A to je jeden z hlavných veľkých procesov, ktorým malo kto hovorí. Prána je najliečivejšia energia tuto na Zemi. A pre mňa to dáva veľký zmysel a to, čo vidím a to, čo sa stalo nám a to, čo sa stáva ľuďom, s ktorými sme, je proste jedno veľké zacelovanie a liečenie fyzických a emočných dier do jednoty. A s tým súvisí zbavenie sa strachu a hladu. To je jeden z následkov. To nie je od seba oddelené. Takže je to veľký, kompletný proces prechodu. Pekne, pekne. To zdraví málo kto zmiňuje, pretože každý furt sa baví o tom jídle. Uh-huh. Ale to zdraví je nejcennější. Když to všichni říkáme, když to všichni víme. Všichni přejou hodně štěstí, lásky, zdraví. Vlastně, když to všechno takové, je to už fráze. Ale zdraví je nejvíc. No. A tady je. To je jako doprovodný vlastně program. To zdraví, to je... Je to nastavenie do prirodzeného štandardu človeka, proste bez tých obmedzujúcich programov degeneratívnych. Prirodzený stav. Prirodzený stav ľudského bytia, čistého človeka, tak ako sme nastavení. Aktivácia našich schopností, našich darov, našich prirodzených funkcií, ako je prirodzená imunita, harmonizácia, sebaregenerácia a zároveň proste aj prirodzená výživa zo zdroja, z prírody. A áno, stále môžeme ochutnať. Proste tie, keď padne jablko na zem, no prečo nám padá na zem? Má nejakú hodnotu pre tú prírodu inú ako pre človeka, pre zvieratá, aby si ho ochutnali? Môžeš si ho ochutnať zo zdroja. Není dôležité, kvôli toho sníme, ale si sme zdraví a si sme v radosti. To sú dva trvalé, neumieli byť trvalé stavy. V tom, když je človek dlouhodobie, tak to pocítí. Facebookem. Což dneska je vlastně pro nás asi nejvíc v tom, aby jsme byli vidět, tak máme facebookovou stránku Petr Tichý pomlčka Prána a máme verejnou skupinu Prána Československo. Dále máme webové stránky www.pranačeskoslovensko.sk. To se mi vidí. A dále máme. A máme YouTube profily. A teraz vlastne ten YouTube profil je dôležitý vedieť, že my sme doteraz všetko uverejňovali na kanáli YouTube Petr Tichý Prána. A pred pár mesiacmi, vlastne, ak sme založili stránku novú, tak máme nový YouTube kanál, kde vlastne presúvame všetky dôležité informácie o našich aktivitách a všetky naše prednášky na Prána Československo. A náš profil, teda Petr Tichý Prána, budeme tam blogovať z našich ciest a zážitkov, takže sme to takto pekne rozdelíme. Takže tí, ktorí... Nebude všechno, bude to trošku rozdelené. Áno, už nás nebavilo dvakrát dávať rovnaké videá, takže to len taká informácia, že presúvame kanál vlastne Petr Tichý Prána na Prána Československom na Facebooku. Takže online kurzy, áno, teraz sme vytvorili ten jeden veľký online kurz, hlavný základ našim procesom. Prána, univerzálny zdroj, kde sme preniesli
všetky dôležité cvičenia, meditácie, procesy, ale aj informácie, rozhovory o práne, otázky najčastejšie k prechodu. A bude to vlastne vo forme online lekcií. Bude ich 14, neviem, tak nejako, plus nejaké audia a veľa, veľa materiálov. Doplňovače prány, pránická kuchařka, ďalšie materiály k samoštúdiu, informácie, čo je to prána, ďalšie zdroje, odkazy na pránistov a na ďalšie inšpirácie. Takže tam toho bude dosť. Co tam energetické cvičení, dechové cvičení, meditační kruh, ktorý děláme vlastne ešte z festivalu. Bolo tam veľká energie, bolo tam 100 ľudí, 200. Niekoľk set. No. Jako opravdu už to bylo ve velkém a ona ta energie opravdu se pořád násobí a sčítá a propojuje a je větší a větší a rychleji se vygeneruje. Takže prostě mělo to velkou hodnotu a jde to z toho cítit. Všechny ty věci, které tam děláme, ukazujeme lidem, oni se učí od nás, ještě nám něco vždycky doplní. Ale když jsme se na to dívali, tak mě samotného baví Wim Hofovo dýchání, je to jedno z jogového dýchání, je jeden z věcí, jak se dá vlastně nabrat energie. A když jsem viděl sám sebe, jak se vedu, tak mě to pomáhalo. Mě pomáhá to vedení a vím, že dalším lidem taky v tom, aby to člověk dělal ještě by jakoby raději s takovou energií větší, protože v tom není sám. Takže když to zavnímá člověk, jakýkoliv vedení, když je to v dobré energii, v dobré víře, tak to pomáhá. Kdykoliv ani člověk, nemusí mít člověk vždycky úplně náladu a tak dále, ale v té energii, která z toho na vás půjde, tak to jde lehčeji všechno. Tak když si člověk pustí muziku, kterou má rád a u toho cvičí, anebo zapomene, zjistí, že něco tomu chybělo. Takže tady se na to bude těšit už jenom tím, že to vlastně pustí,